Česká politika kulhá na jednu nohu. Ta levá je nebezpečně zbytnělá, což nikdy pro společnost nevěstí nic dobrého. Jsme tu proto, abychom bránili a vrátili normální svět. Máte právo žít. My všichni máme právo život žít a prožít, nikoli jen přežít. Trikolora Svobodní soukromníci, která jako jediná pravicová strana bude pomáhat naší zemi růst, chránit práva našich občanů a především jejich zasloužené právo žít.